Hezký večer. Já vás moc zdravím a dneska budu opět odpovídat na otázku, která se týká vztahu. A kdo mě neznáte, jmenuji se Denisa Ria Palečková a pracuji jako lektorka v oblasti vztahu, intimity a osobního rozvoje. Provázím ženy, muže i páry, aby byli spokojnější a šťastnější ve svém životě i ve svých vztazích. A teď k té otázce. Hledám na svou otázku odpověď už nějakou dobu a nedokážu se z toho dostat. Asi před půl rokem jsem se seznámila s mužem, kde nám to na začátku neskutečně klapalo po fyzické stránce. Oba jsme měli pocit, že se doplňujeme. Naše polibky byly procítěné a doteky byly smyslné. Milování bylo krásné a i když jsem vyvrcholila jen výjimečně, co mě ale trápí, je to, že si až tak nerozumíme v komunikaci. Dokážeme se bavit i o vážných tématech, ale nejde to hladce a vše si musíme vysvětlovat. On se často naštval na úplné maličkosti a opakoval, že mi nerozumí. Nedávno jsme tento náš vztah ukončili. A mně v hlavě stále zůstává to, že ze začátku jsem měla intuici, že to je ten pravý. S ním jediným se cítím ve skutečném spojení a prožívám doteky, které opravdu cítím. A teď už tu svou intuici zpochybňuji a nevím, co to teda ve skutečnosti bylo. Dokážete mi poradit, zda má vůbec smysl pokoušet se o vztah s tímto mužem, když jsme na jiné vlně v komunikaci? A já děkuju za tenhle dotaz. A i když, si tady odložím, z čeho jsem četla, i když to vypadá, že to je takové matoucí, tak ono to dává perfektní smysl. A tou odpovědí na otázku je partnerská polarita. A ten vztah, který je popsán, se řadí mezi takové hodně polaritní vztahy. Co to vlastně znamená? Jako ženy a jako muži máme tendenci být ve svém prožívání různí. A máme takzvané mužské a ženské kvality. Současně, ať jsme muž nebo žena, tak máme ty mužské a ženské, jinové a jangové kvality. A v páru se často hledáme tak, abychom se doplňovali. To znamená, že cítíme přitažlivost, velmi silné pocity, nádherné pocity a opravdu tu magnetickou přitažlivost, chuť být s jeden druhým. Tohle je všechno silnější, pokud potkáme partnera, který je hodně odlišný od nás. Čím víc jsme si podobní, tím víc zase můžeme zažívat takového právě společného vyladění, přátelství, radost a lehkost v komunikaci, úžasné rozhovory, kdy si rozumíme v těch slovech. A když máme partnera hodně vypolarizovaného, tak si rozumí naše těla, ale nerozumíme si tolik v těch slovech. Takže čím vyšší je polarita v páru, tím hlubší porozumění, jiskra, spojení, vášeň, intenzita prožitku je na té tělesné úrovni. A naopak ta snížená polarita, která může vypadat i tak, že jsme si hodně podobní, zase může vést k většímu porozumění v oblasti komunikace a takového naladění na jednu vlnu, co se týká i třeba názorů nebo domluvy a podobně. A teď baborať, že jo, jakého partnera si teda máme vybrat? Protože to skoro vypadá, že bychom měli obětovat jedno nebo druhé. A svým způsobem to tak je. Protože když chceme být v hodně intenzivním páru, co se týká našich citů a tělesných prožitků, tak ta druhá strana mince je, že máme velkou šanci, že si opravdu budeme méně rozumět. Jeden, jak se říká, já o voze, ty o koze. A jakmile začnete spolu mluvit, tak můžete narážet na různá nedorozumění a být zraňováni a urážet se. Skoro by se dalo říct, že v těch hodně polarizovaných vztazích je, jak se říká,
mluviti stříbro, mlčeti zlato, že to mlčeti a vyjadřovat skrz tělo, doteky, pohledy může být mnohem silnější a přínosnější pro takový hodně polarizovaný vztah. Také ale pomůže, když se s tím zkrátka seznámíte. A myslím si, že je to hodně, hodně důležité porozumět i té dynamice, že aha, tak my jsme opravdu každý jiný. A to, že on či ona něco říká, neznamená, že to myslí tak, jak já si myslím, že on či ona to myslí. A tím pádem se nemusím urážet, nemusím být zraňovaná a podobně. A dáme si trošku víc práce, než vyhodnotíme, co nám ten druhý člověk říká, protože často to opravdu jde přes náš filtr a my slyšíme něco jiného, než co ten druhý má na mysli. A proto je potřeba takové větší obezřetnosti, opatrnosti, zejména když zacházíme se slovy a domluvami. A také se můžeme naučit ctít to, jak je ten druhý člověk jiný, a vědět, aha, tak to je ta, řekněme, daň, kterou platím za to, že máme úžasné spojení, doteky, intenzitu v našem prožívání, v těle a tak dále. A tak, když bych měla odpovědět na otázku tazatelky, jak to tedy je, měla jsem dobrou intuici, že jsem šla do toho vztahu s tím člověkem, teď mě moje intuice mi říkala, to bude krásný, běž do toho, je úžasný, to je ten pravej. No to přesně sedí k tomu, že to ukazuje, že jste měli, a nebo možná ještě můžete mít, velmi intenzivní vztah, který vás velmi intenzivním způsobem posouvá, a že je třeba hodně pečovat o stránku komunikace, protože je to oblast, kde přirozeně budete pravděpodobně mít více nedorozumění. A tam bych doporučila vzdělat se o tom, co to je vlastně ta partnerská polarita, co to jsou mužské a ženské kvality, jak se může lišit mužské a ženské prožívání a vlastně získat takový, jak kdyby překladový slovník na toho druhého, jo? Protože jinak máme tendenci spontánně vyhodnotit, co on či ona říká, docela chybným způsobem a skrz to být zraňováni. Tak já bych neřekla, že to byl špatný výběr, ale je třeba se s tím naučit zacházet. No a potom, co pro ty z vás, kdo jste z toho druhého spektra, že si zase říkáte, no tak my se skvěle domluvíme, my máme super komunikaci, rozumíme si, organizace domácnosti, všechno v pohodě, ale jiskra nikde. Jo? A to je vlastně ta druhá strana, kdy my platíme daň za to porozumění. Někdo by řekl, žijeme spolu jako bratr a sestra, jsme jako dva kamarádi, jo? A máme krásný vztah, máme se rádi, ale v té intimitě nám to nic moc neříká. Ani to neznamená, že by to musela být cílová rovinka, že ta intimita je jako úplně, úplně ztracena. Ona často bývá obětovaná, ta intimita, právě proto, abychom se lépe dorozuměli. Ženy se často naučí potlačovat svoje emoce, tak aby vyšly partnerovi vstříc, aby ho tolik nemátly tím, že třeba pláčou, že jsou vztekle, že jsou nelogické, a naučili se spíš o svých pocitech mluvit, než je vyjadřovat. Což vede zase k oslabení toho intimního propojení. Ono to opravdu vede k oslabení prožívání v těle. Když se naučíme svoje emoce modifikovat, stlačovat, potlačovat, předělávat, tak zaplatíme za to tu daň snížené citlivosti v našem těle a to se odrazí i v naší sexualitě, která potom není tak šťavnatá, není tak živá. A naopak muži se také často naučí zacházet třeba se svojí přirozenou zdravou agresivitou a jdou víc do toho pólu, toho hodného kluka, který radši ustoupí, aby byl klid. Ale taky potom nám chybí trošku šťávy v tom intimním životě. No a tím chci říct, že ani takzvané depolarizované vztahy, kde jste jako ty dva kamarádi nebo jako bratr a sestra, to neznamená, že byste byli předurčeni tímhle způsobem žít. Často je zatím určitá historie toho, kdy jsme jak kdyby ubrousili ty naše hrany, aby byl klid, jsme něco ze sebe dali stranou. A pak je to o tom, abyste tak pomalonku, polehonku začali odlupovat ty slupky toho,
kdy jste se nějak předělali, abyste nějak vyšli vstříc tomu partnerovi, ať už to po vás bylo vyžadováno, nebo to byla vaše domněnka, že by se to mělo, že by se to hodilo tímhle způsobem, a abyste víc uvolnili svoji přirozenou energii. A stále můžete čerpat i z toho, co jste se naučili v té, řekněme, asertivitě a schopnosti komunikovat. Já když o tomhle mluvím, tak si vzpomínám na setkání s jedním párem, kterým, když jsem vyprávila tuhle dynamiku, oni říkají, no, to je pravda. My poslední dobou, my se víc hádáme, ale my máme skvělý sex. Jo? A neříkám nutně, že k tomu, abyste měli skvělý sex, že byste se museli hádat, ale současně chci upozornit na tu dynamiku, že ta navýšená emocionalita se vším všudy, s těmi hrboly, hranami, tak jde ruku v ruce s tou vášní, která se zobrazuje v našem životě, v naší chuti žít, v naší sexualitě, v naší šťavnatosti. A chci vás podpořit v tom, abyste se nebáli svých vlastních emocí, svých tužeb, protože zase díky tomu můžete zažívat větší životní plnost a jiskru a vášeň, která je takovým motorem a radostí z našeho života. A co je lepší? Já si myslím, že v našich vztazích je to o tom, abychom si hledali takový balanc mezi těmi dvěma póly, které jsem popsala, ale určitě nechceme obětovat tu živou, vášnivou část, která v nás je, a stát se jenom tím dobře komunikujícím, vychlazeným párem. A současně nechceme, abychom sice měli vášnivý sex, nádhera, ale kromě toho totální destrukce. Jo? A proto potřebujeme hledat ten balanc a učit se, a buď podle toho, kde se zrovna nacházíme, tak podpořit tu jednu či druhou stranu, která v našem životě potřebuje posílit a vyživit. A já tady teď, zatímco vysílám, čtuji otázku, mám partnera, který by chtěl, abych emoce nevyjadřovala, abych je pouze bezemočně slovně popisovala. Já tomu rozumím. A tenhle požadavek na nás někdy kladou partneři, ale velmi často už tenhle požadavek na nás kladl někdo jiný v našem životě už mnohem dřív. A často ho také na sebe klademe i my sami, protože už si zvykneme tímhle způsobem žít. A já zejména ve svých kurzech pro ženy věnuju hodně velký prostor té kapitole, kde ženy vedu k tomu, aby se naučily svoje emoce prožívat způsobem, který nám umožňuje, abychom svoje pocity v sobě nemuseli dusit, ve smyslu moje okolí se s tím neví rady, tak já to radši spolknu, ale současně, abychom je dokázali vyjadřovat způsobem, který v sobě nemá tolik té ostrosti a destrukce. A to souvisí s naším uvolněním. Je to naše tělesné uvolnění, naše duševní uvolnění. A my se skutečně můžeme naučit cítit a vyjadřovat svoje pocity tak, aby nevedly ke konfliktům, aby tím pádem i neznervozňovaly tu druhou stranu. A aby naopak mohli třeba i toho partnera přitáhnout blíž k nám. A já vím, že když to pojmenovávám, tak někdo, kdo to slyší poprvé a ještě se s tím do větší hloubky neseznámil, si říká, no to jo, ale jak to udělat? Ale jakmile to začnete chápat, jakmile to začnete pociťovat, že se to tak krůček po krůčku začne otevírat skrz vaše vlastní prožívání, skrz to, že nějakým jiným způsobem vyjádříte svůj frustraci, svůj pláč, svůj vztek, cokoliv, a je to bez napětí, které často k těm emocím přidáváme, tak si pak můžete všimnout, že i vaše okolí na vás najednou reaguje jiným způsobem. Že tam je míň toho vzájemného osočování a útočení a je tam víc podpory a podané ruky. A tak já bych vytrvala a zkoušela bych experimentovat s tím, jak jinak uvolnit to, co prožívám. A záměrně říkám uvolnit spíš než vyjádřit, protože to uvolnit
nás vede jak kdyby dovnitř k sobě, ale současně to umožňuje plynutí našich pocitů. A rozumím tomu požadavku, tak mi řekni, co se děje, jo? A obzvlášť, když je muž racionálně zaměřený a je třeba hodně maskulinní, tak je dost pravděpodobné, že si vybere partnerku, která je velmi femininní, ona ho bude totálně přitahovat a zase by ji někdy zabil nejradši. Jo? To je ta silná polarita. Ale i tam udělá obrovskou změnu, když se naučíme svoje emoce vyjadřovat jiným způsobem, kde je míň pnutí, míň té ostré razance a víc určitého odevzdání a uvolnění do toho, co prožíváme, aby to teklo ven jako voda, spíš než že by to střílelo ven jako ohňostroj. Jo? A to si myslím, že může způsobit změny postupně i u toho víc racionálně zaměřeného muže, který se může cítit velmi v rozpacích v kontextu ženských emocí, protože neví, co má udělat. Jo? Tak tam je vlastně takový, no tak mi řekni, co se děje, no tak mi to vysvětli, ať s tím něco můžu udělat, co mám jako dělat. Jo? A na té ženské straně, já chci jenom cítit, já to chci jenom vyjádřit, nemusíš nic dělat, jenom tady buď a měj mě rád. A tohle je taky dobrý se naučit, protože my často těmhle dvěma světům navzájem si moc nerozumíme. A je zkrátka dobrý si říct, aha, tak on či ona to má prostě nějak jinak. A je obrovská úleva ve vztazích, když muž pozná, tak ta žena má emoce. Ona se nechová jako chlap, ona se chová trošku jinak, je to takový trošku jiný živočišný druh. A já ji mám mít rád, když má ty emoce. Nemám se jí moc vyptávat, nemám jí nic vysvětlovat, nemám jí navrhovat nějaké řešení a jenom jí řeknu, já tě mám rád. Jo? Tak něco takového, když by muži dostali jako návod, a tak by to samozřejmě velmi pomohlo v mnoha vztazích. A nebo když mi žena říká, ty hajzle, jsi strašný, já už tě nikdy nechci vidět, běž pryč. Tak co to znamená? No znamená to, buď tady se mnou, obejmi mě, ukaž mě, jak mě máš rád. Jo? A tohle zkrátka muži spontánně nepochopí, dokud to třeba nezažijou, anebo dokud jim někdo nevysvětlí. A zrovna tak je spousta věcí, které my ženy nechápeme, nerozumíme jim, chybně je interpretujeme na základě naší vlastní zkušenosti, na základě naší vlastní optiky. Každopádně, když se dokážeme jako ženy dostat do takového přátelského, láskyplného kontaktu se svým vlastním prožíváním, tak se obrovským způsobem mění i dynamika našich vztahů. A právě na emoce kladu velký důraz i v kurzu, který už brzy budu otevírat, 11. června, kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, kde inspiruju, jak lépe vyladit naše vztahy s muži a případně i uzdravit to, co tam bylo nějakým způsobem zraněné, bolavé, ať už to byl vztah s tátou, vztah s nějakým bývalým partnerem, anebo právě třeba i vztah s partnerem současným, kde se věnuju i partnerské polaritě a tomu, jaké jsou naše potřeby ženské a mužské. A samozřejmě je to určité škatulkování, byste si mohli říct. Na druhou stranu, pro mnoho z nás jsou tyhle škatulky užitečné. Ne, že by byly stoprocentní, žádná kategorie není stoprocentní, ale je to taková určitá mapa, která nám poskytuje lepší orientaci v tom našem světě a může být velmi, velmi užitečná. Tak to je doporučení pro ženy, kdo byste chtěli vstoupit se mnou do měsíčního online kurzu, který začíná 11.6. a je udělaný takovou formou, abyste se k němu snadno mohli dostat. Nepotřebujete být v nějakém vybraném čase napřímo, zkrátka ta videa, meditace, prožitková cvičení a moje odpovědi na vaše dotazy si pouštíte ve chvíli, kdy vám se to vyhovuje. Takže ve vašem režimu, ať už je to ráno, večer, v noci, a ve všední den nebo o víkendu. A já jsem ten program právě chtěla vytvořit tak, aby byl v přímém, ve stejném čase, takže jdeme jako skupina po dobu toho zhruba jednoho měsíce, často ještě o něco déle.
ale současně je to program, který se přizpůsobuje flexibilně vašemu časovému režimu a pak k němu máte přístup ještě celý rok, abyste se mohli k jednotlivým cvičením, kapitolám znovu vracet a nebo si je projít do větší hloubky. Tak to je jedna pozvánka. Další pozvánka, která se týká vztahového tématu, je retreat pro páry. Je to první živý retreat pro páry od září 2020. Budeme ho pořádat 18. až 26. na Váňově statku. A tím živý tentokrát myslím nejenom živě online, myslím tím živě fyzicky, na fyzickém místě. Takže na Váňově statku u Pelhřimova pořádáme kurz pro páry, ten je pouze pro partnerské dvojice, kde se věnujeme právě i partnerské polaritě, intimitě, vědomému milování, partnerské komunikaci, vyjadřování emocí. A je to velmi, velmi užitečné si takový kurz projít, ať už jste na začátku vztahu a chcete si tu cestu tak jako hezky vydláždit, nebo jste spolu 20 let a chcete svůj vztah osvěžit, a nebo jste spolu nevím jak dlouho a jste v krizi a hledáte cestu ven, tak ve všech těch případech je tenhle kurz velmi, velmi užitečný. A pak mám ještě jednu pozvánku, která je nejméně časově náročná, ale i tak velmi krásná a hluboká, a to je přepis limbického otisku. Je to 5-hodinový program, který jsme nastavili v online formě na 21.6. Je to slunovratový večer od 5 hodin do 10 večer. A je to taková hluboká vedená meditace, během níž přepisujeme svoje vlastní životní nastavení tak, abychom ve svém životě zažívali víc radosti, víc lásky, víc hojnosti, abychom přepsali i případné negativní vztahové vzorce a další vzorce, kterými sami sebe limitujeme. Tak to je přepis limbického otisku a můžete se na něj připojit online, ale pouze tomu 21.6., protože on probíhá pouze v tom daném čase 21.6. od 5 do 10 hodin a k tomu není záznam. Na rozdíl od toho prvního kurzu pro ženy, o kterém jsem mluvila, tak tady záznam není, ale jako dárek dostáváte video přednášku ode mě a mého kolegy Richarda Vojíka, 3 klíče k naplněné sexualitě, se to myslím jmenuje. Je to prostě, jsou to nějaký 3 klíče o sexu. A tohle video vám zůstává. Takže to máte jako takový bonus, ale na samotný prožitek se potřebujete připojit a udělat si čas v pondělí od 5 do 10. Tak to jsou 3 pozvánky, které souvisí i s tématem, na které jsem odpovídala. Kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, které je určené pouze ženám, tohle téma. A je to měsíční kurz, který začíná 11.6. Přepis limbického otisku 21.6. od 5 hodin. A retreat pro páry na Váňově statku, to je partnerský kurz, kam můžete přijet pouze s partnerem 18. až 26. Tak se budu těšit případně i na viděnou. A jinak na mém YouTube kanálu najdete spoustu další inspirace. Na mém webu denisapalečková.cz najdete i zdroje a inspiraci ke vztahu zdarma. Například 3 klíče pro naplněný vztah. A já se s vámi budu těšit opět na viděnou. Děkuji i za sdílení tohoto videa a přeju vám krásný den.